Díky evropské dotaci se nám podařilo zrealizovat projekt, který nám pomohl vyvinout, respektive dovyvinout, systém výroby izolačního skla, který umí nahradit v rámu okna stávající méně izolující dvojsklo za velmi dobře izolující dvojsklo s fólií uprostřed, která má parametry takové, že lesčem převyšuje i parametry trojskel. A toto dvojsklo, když ho vyměníme za to původní, které málo izoluje, tak tímto dvojsklem můžeme vylepšit to stávající okno prakticky na úroveň úplně nových oken s trojskly. Toto řešení je mnohem jednodušší než jakákoliv výměna okna, protože bez zásahu do fasády, bez jakéhokoliv prachu, bince, můžeme vlastně tohleto sklo vyměnit a u plastových oken to trvá plus minus 10-15 minut. Tohle řešení je velmi snadno multiplikovatelné, takže proto třeba dneska i anglická společnost v Londýně přesně tyto skla vyrábí podle naší receptury nebo licence a tím způsobem se dá takto realizovat jakýkoliv trh na světě.